Dobré odpoledne. Vítejte u počasí televize Kateřiny Minářové, které vám přináší meteorolog Pavel Minář. Nejdříve mám pro vás akutní upozornění. Dnes večer bude tma a pokud bude pršet, je velká pravděpodobnost, že bude i mokro. Předpověď na zítra je optimističtější. Ráno vyjde-li slunce, nebo bude světlo, jinak to ještě není ráno, bude hezky, slunečno, místy zataženo až oblačno, občas s deštěm až bouřkama. Na severu republiky se nachází vysoká brázda, kterou jsem včera vyoral se svou Kawasaki 1300 a proto i s ohledem na vlastní bezpečnost zůstaňte raději doma. V případě, že se přece jen rozhodnete jít ven, máme tady upozornění ohledně povětrnostní situace. Bude foukat teplý, ale intenzivní vítr ze západu až severozápadu. Naše studio se nachází v Aši a k obědu byly fazole. Zítřejší teploty budou vysoké. Já i manželka Karel půjdeme na procházku do lesa. Počasí však bude přát i milovníkům zvířat, přestože nejtepleji je v Oslu. Přeji hezký den a nashledanou. Vypni to. Ještě předpověď na zítra, dej. Předpověď na zítra. Předpověď na zítra je optimističtí. Předpověď na zítra je optimističtí. Optimističtější. Řekni to, optimističtější. Optimističtější. No. Předpověď na zítra je optimističtí. Ty jsi to poprvé řekl? Předpověď na zítra je optimističtí. Předpověď na zítra je optimističtější. Ráno vyjde. To je taky složité slovo? Kdybys to neříkal tak rychle, tak to řekneš úplně v pohodě. Předpověď na zítra je optimističtější. To je bůh. Nežer to. Pouštím zvuk a reaguješ, jo? Pozdrav. Nezapomeň na ten oříšek. Když více, jako jo? Oříšek. Čau. Když řekneš nežer to, se ptá, je to tvoje? To žije. Jo? Bezprostřední konverzace. No. To je teda. Je to tvoje? Je velká pravděpodobnost, že bude i mokro. Předpověď na zítra je optimističtější. Ráno vyjde-li slunce.